Krásný večer divákům České televize. Já jsem si do dnešní výborné show pozvala lidi, o kterých věřím, že mají pro strach uděláno. Nesnad, že by se v životě nebáli, ale umí svému strachu efektivně čelit. A možná, až skončí dnešní výborná show, tak zjistíte, že kolik je strachu, tolik je taky typů odvahy. Mého prvního dnešního hosta jste mohli vidět ve filmu Černý jestřáb sestřelen, jak padá z helikoptéry. A mimochodem, je to také jeden z mála lidí, kteří vám mohou říct, jaké to bylo, když se potápěl Titanic. Kaskadér Dimo Lipitkovský. Já už to považuji jenom za zázrak, že seš vůbec tady, Dimo, jo? Ale prosím tě, řekni lidem, co je to pádař ve vaší profesi. Já jsem tě uvedla Černým jestřábem. Ty jsi ten muž, který padá z té helikoptéry místo ano. Orlando Bluma. Ano. No, ale ty jsi vlastně neměl žádnou matraci tam dole, že? Ne. Tebe nenapadlo, že nemáš ledviny třeba? Že si to musíš skočit ještě jednou. Já už bych tam nešla. To bolí až potom, jo? Až tak, večer tak, ležím, prostě tak. Nemůžu vstát, prostě je to čistá hrůza. Pojďme se podívat na pár obrázků z kaskadérské praxe, protože to nebude tak strašně bolet. Steven Spielberg, dotočíš nějaký záběr, tak přijde Tom Hanks, Steven Spielberg a řekne, Dimo, díky, bylo to skvělý. Ty jsi jediný člověk na světě, který mi ještě může říct, jaké to je, když se zatápí ta kajuta, ten Titanic jako uvnitř. Tak. Za jak dlouho mi to... Takže celá ta věc. Jaký to je, když člověk vidí ten Titanic? Dimo, bojíš se? Když Alec Baldwin na place při natáčení zastřelí kameramanku, nešťastnou náhodou, ale prostě stane se to. Jak se to může stát? Ty seš přece na tom natáčení taky. To znamená, v tvojí kaskadérské skupině by se něco takového nestalo. Můžu říct, proč máš na krku šátek a proč... Možná by bylo lepší, kdybys to řekl ty, protože vím, že to byla chvíle tvýho života, kdy jsi se fakt bál. Ty jsi se bál víc, že umřeš, nebo že už nikdy nebudeš dělat tu svoji práci? Můj další dnešní host je tak trochu Indiana Jones. Vystudoval archeologii, vystudoval perštinu, arabštinu a jezdí s oblibou do zemí, kam se většina z nás bojí. Jsou to země Blízkého východu. A není to on, ale ona, doktorka Lenka Hrabalová. Atraktivní blondýna a blízký. Vy znáte všechny zvyklosti, víte, jak se máte na Blízkém východě chovat, v kterých zemích ano, v kterých zemích ne, zahalená, nezahalená, jak to kde funguje, ale stejně se neschováte, že jo? Každý z nás, kdo cestuje, máme takovou kategorii historek, která se jmenuje, hlavně to neříkejte mámě, pardon, fixer je kdo? Fixer je... Mami, omlouváme, vy jste... Myslím, že to byl článek v Hospodářských novinách, popisovala jste, že jste byli na večeři s pašeráky lidí. A teď pozor, cituji. Abu Ahmed a jeho libanonský přítel Mustafa se v biznisu vyznali. Mustafa pašuje lidi z Libanonu a Abu Ahmed je nakládá na lodě. Jako blondýna na večeři, když bych nevěděla, jestli náhodou na tu loď nenaloží mě. A vy jako nemáte obavu, že vás někdo strčí do pytle a už se nikdy nevrátíte domů? Už jsme tady zmínili to flirtování. Co je obsahem toho flirtování? Já bych se teda v tom světě blízkovýchodním flirtovat docela bála. My se jich bojíme. Bojí se oni nás? Kdy se archeologovi na Blízkém východě splní jeho sen? No ještě, když si to umíte přečíst, všechny ty votivní nápady. Jak pracovat se strachem? Jak to děláte? Vy jste říkala, že jdete intuitivně a tak dále, ale neříkejte, že jste prostě v nějakou chvíli se nedostala do situace, kdy jste se fakt bála a říkala jste si, tak tohle je konec, Lenko. I o třetím hostu výborné show by se dalo říci, že má pro strach uděláno. Můj třetí host vystudoval vysokou školu pedagogickou, má krásné několikaměsíční miminko a je ředitelkou sociálního podniku Spolu s vámi. Přichází Charlotte Hambergerová. Vy máte praktickou nevědomost teď aktuálně. Co to znamená? Že vy jste sportovkyně, teď jste maminka, chlapečkovi je kolik 7 v zákulisí s námi miminko, ale já jsem pochopila, že vy byste klidně tady si mohla s Dimem Lipitkovským sednout na motorku a pustit se nějaké šílenosti, no, protože už ji máte za sebou. A vy jste skákali na té motorce, no. No ale zážitek, jako jsem řídila světluščí trojkolo a překvapilo mě, že ti dva nevidomí, kteří seděli za mnou, mě neustále
popouzeli, ať nebrzdím z kopce. No ale jo, že oni byli naopak, byli takový nadšený, říkali, nebrzdí, nebrzdí. Já jsem říkala, vy jste se zbláznili, já vás tady zabiju. A oni říkali, ne, jeď pořád, to je skvělé. Charlotte, mně se líbí, že vy, nebo mám ten pocit z vašeho životního příběhu, že vy do všeho jdete jako po hlavě. Máte děťátko, chlapečka? Bojíte se aktuálně něčeho jako ve svém životě, když pominu tady ten strach o chlapečka? Umíme to už, umíme to lépe vlastně se chovat nebo pomáhat zrakově postiženým. Pokračujte, co bychom ještě neměli dělat, aby jsme byli jako... Moment, to znamená, že když vám chce někdo pomoct, tak třeba na vás zvyšuje hlas, nebo ano. Se... Jak ano. Si to má před... Jo, dám si na to příště pozor. Velice se omlouvám. Já, když pracuji se Světluškou, tak si vždycky říkám, na co si stěžuju, protože... A přijde mi, že vlastně si nemůžu stěžovat na nic, když vidím, jak perfektně lidé se poprali se svými osudy, jak dokázali čelit nějakým obavám a strachům, které měli. Vy tři, všichni, jak tady sedíte, jste pro mě lidé, kteří umí čelit vlastnímu strachu. No jo, ale jak si váš přítel prohlídne vaši polohu, když se ji nemůže prohlídnout? A funguje vysvětlování, proč to chcete? Jako funguje vysvětlování, co hledá krásná mladá žena na Blízkém východě, co jí tam přitahuje, proč tam chce jet, aby se rodina nebála. Teď mi řekněte, kdy vám strach naopak velmi pomohl. Vy musíte umět strašně dobře komunikovat. Proč je komunikace ve vaší práci nebo ve vašem životě tak důležitá? Kolika světových jazycích, Lenko, vy komunikujete? Je těžší čelit strachu anebo předsudkům, které máme? Ať už o nevidomých, o lidech z Blízkého východu, anebo konec konců i o lidech z Hollywoodu. Charlotte Hambergerová, doktorka Lenka Hrabalová, Dimo Lipitkovský. Takže já těším se příště u výborné show. Na viděli. Tak, děkuji ještě jednou.